Já bych chtěl všem připomenout, že politika není rozdávání kobylých, ale kvóty žádné řešení nejsou. Politika není rozdávání kobylých, musíme to zlomit. Politika není rozdávání kobylých, to není nedostatek solidarity. Politika není rozdávání kobylých, já sleduji, jak jiné politické strany dávno. My jsme jediná strana, myslím jediná, jsme na úplně ostudném 130. místě na světě. A to my chceme. Když jsme ji zakládali, tak se nám všichni smáli. A v tom byl mistr, bývalý ministr financí Andrej Babiš. Tady vytvořil takovou mlhu. Neříkáme to teď, říkáme to dlouho. V tomhle není možné pokračovat, protože to ohrožuje třeba kvalitu života na venku. V tomhle není možné pokračovat, ta byrokracie nás úplně ochromuje. V tomhle není možné pokračovat, proto já mluvím o mlze. V tomhle není možné pokračovat. Tak vidíte, že jak se ta mlha postupně rozptyluje, tak z toho nezůstalo nic.